biasa. Já to musím večer poladit. No. To je velká velká čučka? Jo, to je ta jakoby no, sporý výkon. Vždycky takhle se přibře, on to má zaprášený. Je to zaprášený. A on to má... Tak co, kluci, jedem, vole. Na takový bobový dráhy jezdit. Má to ty štítka vysoko. Žusku Radler. Zrovna Peťu máčknul a on mi to tam úplně roštípá, jak to jako prvá.
vidět. Teď jsem myslel, no bože, že se zapalo věžce, jo. Kontroluj to. Ty já taky, já už jsem měl takový, jsem začínal být jak... Máme dobře, máme tady na prdino, že by si musel vylézt. Co ty vole? To krásný. Krása. Starter potřebuji. Nemáš? Až to zaklapneš, tak si jde. Přidal plyn a zdechlo to. No, a je baterka vyštusla. Houkačka jenom dělá ťuk, ťuk. Už to mohlo jít vlastně. No. Tak co Romane se stalo? Není problém, KTM. Bomba motore. No jo, tak no ty vole, šroubky venku. Tam je rozsypán. No padé, vole, to... This is for you. Tak už jedeme jenom v pěti, no, ale zatím to jde, je to dobrý.
veselý. Šta me proći na kug jedan? Aha! A? Jeli? Nahoru jak mám vydaní vedečku, tu nemáte, co? To mám tu teďka, jak se vydaní ho. Thank you.
Vápne si něco? No, to chvíli docela lidí. Ale přitom nehodí. Ne, já si myslím, vole, že ani to ráno jako... To je úplně nějaká jiná... Ej, vole, super. Topovka, dnešní enduro topovka. Pojď nadšenej, ty vole, to je skvělý. Fantazie. We'll be right back.
Hola.
Chceme něco zkázat panu Romanovi? Já myslím, že udělal dobře, že zůstal v té dodávce. Romane, Romane, nám tu dobře bez tebe. Jo. Tak pánové, krásně, jak to bylo? Nejvíc! Nejvíc, pecka! Bomba vám dá síru a já mám ty nejlepší bomby. Dejte si bombu. Bomba tady je. Vidíte ji? Cože? Podívejte, jak se na vás směje. A co to je to? Metadrín, simpamín, aspirín, kokain, heroin, feferonka, františkánka. No, 100 000. No jo, no, tak mě to dejte. No, no jasně. Tu máš, s tím dojedeš první. S tím jim to všem nandáš, natrhneš jim triko. Berte bomba!